Počítáme, že se tady držíme přibližně hodinu, takže ptejte se majitelů, nalezte nám prosím na ty auta, protože tam hrozí opravdu nebezpečí úrazu. Díky. Díky. Přeji vám tedy hezkou prohlídku a vítám mise Velichovky na náměstí Svobody. Proto bych vám rád řekl, je pár informací o událostech, které se konaly přesně před 68 lety těchto dnech. Poté, co západní spojenci obsadili svoji část Evropy, to znamená západně od demarkační linie, byla 8. května roku 1945 podepsaná bezpodmínečná kapitulace německé branné moci ve francouzském městě Remeš. Ovšem, německá branná moc měla výmluvy, že potřebují ještě dostatek času, a to z toho důvodu, že nechtěli padnout do sovětského zajetí. Z tohoto důvodu zdržovali vyjednávání, protože se snažili dostat co nejvíce německých vojáků na západ, a právě v tento moment se začali vymlouvat, že ztratili spojení s generálem Schernerem, který byl ve východočeských Velichovkách, a nejsou schopni zajistit jeho složení zbraní. Z těchto důvodů byla vypravena z Plzně pod velením majora Dauda, to je ten důstojník se sluchátkem v ruce, mise, která jela přes 200 km do nepřátelského území, hluboko za nepřátelské linie, vyjednávat s tímto německým generálem, aby služil zbraně. Američané vypravili konvoj, který měl vést plukovníka majora Detringa až právě do lázní Velichovek, kde sídlil štáb maršála Schernera. Jedna ze zastávek byla právě v Praze v nočních hodinách, z toho je i pár fotografií, kde bylo jednání na velitelství Bartoš, to bylo neúspěšné, a proto pokračovalo mise dál až do Velichovek, kam dojela v dopoledních nebo v ranních hodinách. Zde probíhalo opět jednání, byla opravdu předána depeše maršálu Schernerovi. Mise potom strávila ve Velichovkách dopoledne, z toho je poměrně velké množství fotodokumentace. Rozdělila se na dvě skupiny a vracela se zpátky do Plzně. Jedné skupině se ještě povedlo osvobodit několik odbářů, kteří by byli pravděpodobně popraveni. Mise bez jakýchkoliv problémů dorazila zpátky do Plzně a je to opravdu poslední mise na území Československa za demarkační linii.